Čau, já se vidím. My dneska budeme dělat takový tričky na tačkovi, vlastně jenom já. A takže můžeme jít na to, no? Takže... Přehočka. Tak jo, tohle je první část. A vlastně budeme dělat tři věci. A teďko... Budeme dělat skok z hurnohama. 3, 2, 1, teď. A zpět na nohy.